Servus a vítejte. Hned jak to šlo, jsem si udělal místo na disku a mezi tím jsem ještě tady udělal pár jiných věcí. No to je fuk, ale hned začneme další epizodu, protože jsem zase o kus blíž k dokončení týhletý, jak by řekl Agrelus, prvoucí série, protože tahle hra, tahle série mi fakt ve koule a bolí to, fakt to bolí, jo, takže bejt blíž k dokončení je hodně příjemný. Ale teď už teda přestávám kecat, potřebuju se zeptat tohohle žebráka, jestli náhodou neumí léčit. Proč ne? Travia be with you. It might soon be worthless. Who knows? Where did all the people go? Don't worry about them. They're lost. Lost? They're all following the prophetess of Neitha. They drove all the clerics to the old battlefield to spill their blood there. It's the end of the world as we know it. Co? OK, v tom případě my máme další úkol, takže uložit, jasný, to je fuk, už s ním, tak, a teďko teda já potřebuji vypadnout z tohohle místa a jít ne teda sem, ale třeba, no tak to ani hovno, kámo. Jo, Velván, tam by mohl být nějaký doktor, nebo léčitel, nebo na přespání něco. OK, tak tady máme aspoň na přespání. Jasný, tak super. Ty vole, týhle se obnoví astrální energie a tomuhle ani hovno do píči. Jak oni to teda, kurva do prdele, vole, vymysleli, ty vole, už jsem zase nasranej, vole. Co? Aha. Hej, děláte si kurva prdel, vole, do píči, jak to, že Aurélii, vole, se astrální energie obnoví a mě ne, vole, do prdele, a mě ne, vole, teda Zurbranovi, vole. Co já, ty prdel, ne, vole? Kurva, do prdele, kde je nějaký léčitel, ty vole? Pardon? Ty vole, už jako bejt nasranej, ty vole, po dvou minutách, ty vole, to jako není úplně obvyklý u mě, co? I když, vole, mrdat. Tak. Bude tady nějaký léčitel? Naserte si, vole! Já jdu na známý místo, jenže tyhle to... Droll, tady určitě bude, počkat. Počkat. Jo, tady je, tak, hele, léčitelka. Tady s těma. Aha, to je zase nějaká hra, vole, nemáme čas na hraní, vole. Léčení, a šest... Ještě 6 měďáků. Tak, potřeboval jsem vyléčit jenom ty trvalý zranění. Tak, a teď teda... Moment, co jsem to získal za úkol verbaranské, vole? Ne, šepot bezejmenného, zatím ne. Tak, prokletou svini zatím nemám, i když... Verbaranské bojiště. Podle starého žebráka rozuřený dav všechny kněží a nadaleké vypadá to, že dav chce boží služebníky zlinčovat. Tohle to nic, postavte se hlavně v jejím sídle. Dej to sem dál, ty vole! Kurva... Hej, dej to sem zmáknul, ne? Tak ono to ještě bude mít. Ne, nebude to mít do hru. Teda bude to mít do hru, protože já jsem to neudělal. Opravda, já jsem to neudělal tam ten úkol. Pardon, tak jsem idiot. Tady. Zkusíme teda tohleto bojiště, tak. A pak zkusíme do Nity. Nevím teda, co mi tam řeknou, jak to bude pokračovat, ale... Teď si poslechneme tenhle rozhovor. Až teda... We pull the veil from the corruption of mankind. We burn the stinking skin from their bones. Ne. Pity is weakness. They're burning the priests. Hurry. One of them is still alive. To prdele, ty vole, kouzelníky, jo, upalujou, vole, zmrdi.
Tyvo, tohle jako jsem zmiňoval už několikrát. A upálení je to nejhorší možná smrt. Za mě určitě. Tak, hele, ty máš? Tak do něj mají z ní, vole, 90%. To si piješ, kámo. Pěkně! Kolikže má? Cože? Co to? Jsi nějaký, vole, rychlej, vole, naspeedovaný. Kolik jsi měl těch energetiáků, vole? Ty pištělo, vole. Co to? No tady je ještě další. No ty kráso, vole. Aha. Ty vole. Kolik jich je, ty vole? Počkat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Co? 8? Nějak moc, ne? Jste se posrali, ne? Počkat, co to bylo? Co to bylo? Co tady mám? Nic tady nemám, vole. No nic, tak jdeme. Zkusíme standardně, nemůžu nic, vole, už. Co? No vidím, tak super! To se pěkně vybarvilo, vole. Tak, počkej, tak jsme na to. 33. Ne, potřebuju. Ten kokot stojí, vole, takhle, to je píča. No nic, tak ho... Dobře. Tyve, tohle je nějakej obrovský kokot, vole. Do prdele. To není úplně dobrý. Hele, pojď sem. A si ho mají zni, no. Ty ho taky mají zni. 16. Ty vole, 5 mu zbyde, vole. Tak, pojď, kámo. Cože? To snad ne, vole. Ale já si myslím, že takhle stačí, kámo. Ty kráso. To je zmrt. Tyve, tohle není dobrý. Co? Ty kráso, moment, takže jak jsme na tom? Hele, tady, tady a tady. OK, takže zkusíme tohodle. Jasný, jdem na tohodle. Pěkný, co? 17, jasný, hele, to dáme. To prdele, já to tušil, ty vole. Já to kurva tušil, kde seš, ty sračko? 10, ty vole, to je zmrt. Co? Jak vedle, vole? Počkat. Moment, ty vole, mezi tím ještě půjdou, vole, v pohodě. Zkusíme, počkat, můžu někoho jiného než tohohle. Hele, to je dobrý nápad. To je dobrý nápad. Počkat, tohohle toho. Jasný. Takže tak. Prdele. No, kurva. Dobrý. Ty kráso, tak tohle nedám asi. Tohle asi fakt nedám, ty vole. Co na tohle, vole? Pěta pěkný! 90, 70, 90. Tak jsme na tom. Tadle je plno, tadle je taky plno, tadle je taky plno, takže... A co ten? Ne. Co takhle? 75? To by šlo, kámo. Pěkný! Tak, co na tebe, ty vole? To by možná mohlo vít. Co ty na to, kámo? Ty seš kokot. Tak, kámo, vole, musíš tohohle toho mamrda? Pojď, to zvládneš, kámo. Zvládneš, dobře! Ty vole, do prdele, co to je? Hej, vole, jděte s touhletou statistikou.
Do prdele, normálně jděte s touhletou statistikou do prdele, vole! No tak, drž... ještě ne, kámo. Ještě nejseš mrtvej. Ještě není čas umřít. Tohle ještě není konec. Počka, tohle zkusím, jasný, tohle zkusíme. Tohle zkusíme takhle. Dobře. Tak, hele, kámo, jak seš na tom? No, hele, sejmem tohle. Ty vole, 10. A, kurva. Ne, oni jsou ještě 3. Do píči. No, tak to je v prdeli. Pěkný, pěkný. Do prdele. Do prdele. Holy fuck, man. 55, tak počkat. Tyhle, tohle bude blbý. Tohle bude hodně blbý. Počkat, ona může kouzlit. Tyvo, já jsem to udělal dobře, já jsem fakt udělal dobře teďko. Tak, tady máme, co máme. Čarodějčina žluč. 4 plivne na přítela s slinu, 15 bodů zranění jedním, omráčena na dobu 10 tahů. Ty kráso, moment, tady to je léčitelský, tohle je posilující, tohle je oslabující, tak počkat, co kdybych zkusil tady tu 8 tahů, 10 zranění, 15, 24, po třech, hele, dáme tady ty, na 16, do pr... Kurva. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. To jsou zmrdi. Tak, pojď sem. A zkusíme, zkusíme. Tyva, to nedám. Já to nedám, já jsem měl tím. Ne, to půjde, to půjde. Zkusíme tohle. Pěkně! Do píči. Já jsem měl tím jet, vole. Já jsem to posral, vole. Já jsem to posral. Ale to zvládnem, tohle zvládnem, tohle půjde. Tohle půjde, vole, neupálí tu poslední, vole. No tak, to půjde, jo? Říkám, tohle to půjde. Hej, počkej, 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 počkej. To jako docela dobře to šlo, ty vole. Nemáš zase ty sokolí křídlo, vole. A kurva, vole. A kurva, vole. No nic, jseš na tom, kámo. Počkej, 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 pojď sem. Pojď sem. Jseš na tom s astrální energií. Kámo. Prdele. Ečka tady. Tady třeba dáme. Jasný, proč ne, vole. Pěkný. 14 bodíků. Hodně slušný, počkat, ne, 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 jdem na tohle. No a proč ne? Pěkně! Hele, zkusíme, zkusíme tohle. 70, dobře. A pojď. Hej, počkat, jo, aha, pardon, počkat, kolik má tenhle, vole? 5 zase, vole. Do psí díry, on ho bude léčit. Ne, nebude. Prde, skurvenej. Tak, jak to uděláme tady? No, ono je to v podstatě jedno, vole. No, 15, to je slušný. To je hodně slušný. Dobře, dobře, dobře. Jak seš na tom, kámo? Jak seš na tom? Hele, tohle, ten půjde, ten půjde. Dobře. Tak to je pěkně v pytli. Ale to nevadí. Jdem na tuhle. Tyhle tam hodí 19, tyhle teďko hodí jenom takhle málo. To není možný, vole. Ale uvidíme. Jdeme takhle. Silnou. Jasný, vole, kámo. A pojď, kámo, taky. To samý, to samý. Ty debile, vole. To snad ne, vole. Jak seš na tom? 14, to by šlo, ty vole, to by šlo.
Poslotná! Se poseru, ale tohle to jsou ty jedničky skurvený do píči. 80. Ačkat. Ne, kašli na to. Jdem na tohle. Šup! Plup. Tyve, teď mu dáš 4, vole, to není možný, vole, do píči. Hej, kdo tohle... Hej, já vůbec nevím, jak to může, jak tohle funguje, vole. No, a je dole, vole, další. Super. Tak, kdo pak půjde dál, vole? Tak asi tohle. Ale to nemá smysl. Super. Super, ty vole. Počkat, co takhle? Jak seš na tom, ty vole? Ale jo, to zvládnem. 16. Schází mu 14, ty vole, to zvládnem. Aha, tak ne, vole, blbečku. OK, co tady? To zvládnem. Pojď. Ty vole, teď dáš 15, ty vole, proč jsem dal 15 minulý kolo, ty vole, když jí scházelo 14 do prdele, vole. Nebo jemu, vole, nevím, tomu. Tak. Jak jsme na tom? Ale zkusíme tohle. Jasný, pojď na tohle. Pěkně, a ty. Já se fakt poseru, vole. Tohle není možný, vole. Tohle prostě není normální, vole, do píči. To není kurva normální, vole, do prdele, vole. Aby mi to takhle mrdalo, ty vole. Tak, vole. Do píči. Jak jsme na tom, kolik schází? Jedna, druhá, třetí, vole. Super, vole, blbečku. Ty sračko, vole. Tak, pojď. Vypadni. A pojďme. To půjde, vole. Ty vole, nevím, jestli bych tam měl takhle líst. Ale proč ne, vole. Tak, pojď. Hej, počkej. Jasný. Dupr! Proč jsem nedal silnej? Proč jsem kokot? Ty seš idiot. Jak jsme na tom, ty vole. Jo, zkusíme to. Pěkný. Ale zkusíme tuhle. Dobře. Are you well? Yes, but by Boron, the poor people. What will you do with the dead? I shall give them the final blessing as Boron wishes. I'm sure that'll make them happy. Aurelia. What? I imagine the blessing is lovely, especially when they can't hear it. You should leave now. OK, tak odcházím. Ne, nebudu prostě teďkon, i když ty jako fakt mě to láká, ty na to kliknout, jo, ale já nemůžu. Prostě nemůžu. Ale jo. How about a little thank you? And what of the dead? They were only deluded. Oh, forgive me. Next time I'll ask each of them if their intentions are evil before I kill them. Just don't blame me if you're dead before I'm done. He doesn't really mean that. Boží, ty vole. Lord Boron with you. I hope there's a reason all these poor souls departed while I alone was spared. Ty vole, to je fakt bláznivá ženská. No, nevadí, jaká ženská není bláznivá. Ne, to jsem nechtěl říct. Beru všechno. Vypadá to, že rumplák, cože? Mám nějakou rumpálkovou kuši, ty vole. Moment, já potřebuji zpátky. Ne, já potřebuji. Ne, počkej, do. I když tam je zase jen ten moment, já to musím uložit hlavně, ty vole, já to musím hlavně uložit! Jestli se tady něco posere, vole, tak se poseru pak já, vole. Heleme se. Jseš na tom? Kolik to? OK, ale tak to počkej, já si tady odpočinu jenom. Ty, jak to, že jemu se prdele, hej, já to nechápu. Tak, léčení. A všechny za 5, jasný. Tak, teď si tady s Elizou. Moment. Uložit.
takhle uložit. A já se jdu podívat, vole, na toho Zurbarana, vole. A tady, počkej, zatím nic. Hej, kurva, moment. Bojové talenty, ne, to nepotřebuju. Počkat, tady ne, kouzla, ne. Speciální schopnost. Hej, počkat, co má teda Aurelie? Dokonale, ne, dalekonosné kouzlo, počkat, tady ostražitost. Hej, jak to, že? Ty vole, do píči, hej, jak to, že se mu neobnovuje astrální energie, vole? Určuje každé kouzlo, jasný, jejich zásobu lze obnovit pomocí astrálních zvládů či spánkem, vole. Jak to, že? Hej, já to budu se fakt někde najít, ty vole, proč se mi neobnovuje astrální energie, vole? Já jdu něco zkusit, jo, potvrď to. Já jsem to neuložil, že? Jo, uložil určitě. Ne, prostě ne, vole. Já nevím, ty vole. Já fakt nevím, ty vole, do píči, proč to nefunguje. Divný, já se na to budu muset podívat, ty vole, někde na internetu, protože to je fakt zvláštní, že se to neobnovuje. A co, seru na to. A dělej, ty vole. Tak, pokecáme tady s Elízou. Aha. Kočičí reflexy. Za 200. To by šlo? Co můžeš naučit? Ne. Hele, ostražitost. Počkat, hrdina dokáže zaujmout lepší postavení. Pokud projde kolem protivníka, utrpí protivník postih nečekanému útoku. A tady mocná střela. Ne, mířená střela. Nepotřebuju. Tady to nepotřebuju a tady taky nic, vole. A to asi nemá smysl, vole. To asi nemá smysl. Takže načíst. Nebudem utrácet za tohleto. Zatím. Tak, my jsme vyléčení a jdeme se teda podívat dál, aby jsme se dostali do Nýty. Tam nás teda zastaví v nějakém tom táboře. Takže si poslechneme, co bude v tom táboře, ale ještě něco se podívám, ty vole, to je tak skurvený to načítání, ještě na něco se podívám, počkat, jak jsme tady s úkolama, korovo kopí, to ne, lavavra, jo, to jsem nezvládl, ty vole, já jsem docela, ty vole, to smáznul ty úkoly. Zvláštní. No, nevadí. V každém případě jdeme. Se chtěl ještě tady podívat na něco, jestli se tady něco neobjevilo. Sem, obřadiště. Jo, aha, tady ne. Tak, tady máme Ninive. Tady nic není. Tady je, tady. No nic, jdeme do Nýty. Já to tušil, že se na mě, vole, vrhnou, vole. Že prostě nikdo nesnese to. What was your plan for Lysander? Did you want to kill him or did you hope I'd do that for you? I don't know. How can you not know? You always think everything's so simple. Well, it's not. Your whole life long you're convinced you're doing the right thing and then would you reject your faith just like that to save a few friends? Co? Moment. Tohle je jako docela zajímavá otázka. Lze zavrhnout svoji víru. Jen kvůli záchraně přátel. If a god demands a decision like that, then maybe he isn't the right god. Maybe not. But peasants. Co? Kill him! Beat him to death! Death to the nobles! This will cost you your head! Oof! Hej, vy kreténi! Hej, co je, vole, debilové? Hej, vy jste se nějak jako úplně posrali, ne? 2, 4, 6, 7, dobrý, tak to by možná mohlo jít. Ale já to zkusím zatím pře... Kdo seš ty? Ne, jo, aha, to je, mě to mate, ty vole. To vypadá, ty vole, jak kdyby měl účes Peggy Bundový, ty vole.
Ale nevadí. Tak, takže se mu neobnovuje astrální, tohle to mi fakt sere, ty vole. Tohle to mi jako fakt, fakt vyloženě sere, vole. Já to zkusím tady přeskákat. Co ty? Tak, pojď, vole, smrádě. No vydá. A jdem! A už se aspoň už se rozjeli, vole, smradí, vole, tak, počkat, tady. Jasný, tak to, tak ho mají znít po hlavě. To snad ne, vole. To snad ne. No nic. Budeme muset trošku čičku improvizovati. 12, pěkný. Pěkný. A končíš. Neměl si zabíjet nebohýho toho. Kurva. Počkat. Musíme jít zpátky. Musíme jít dál. Abych měl 85. To si piješ, kámo. To si děláš prdel, vole. Hej, kurva, do prdele. Tyhle statistika tyhle hře dostává na prdel takovým způsobem, že to ani není možný, vole. Že to prostě není možný, vole. 25, 29, ty vole, no, hele, vezmem to, kdo už prostě nějaký zranění dostal, ale to by mohlo být dobrý, hele, to bychom mohli zvládnout, počkat, kdo jede, jak seš na tom, 18, hele, dáme tohodle toho, ať máme skrku co nejdřív, počkat, já bych to mohl, počkat, jak seš ty na tom? Hele, vezmem tohodle, ten má jako 8, i když, proč ne? Dobrý, ať to teda... jasný, jdeme takhle. Dobrý, pojď sem. A ještě si vystřel. Cože, ona se... Tyve, já se poseru. Já se z toho vážně poseru. Seš trpaslíku, tyve, ten trpaslík asi dostane na prdel, vole. Ty kráso. No, tak je, jsou na něj tři, no. Co jste čekali, ty vole? Když prostě jdou tři na jednoho, vole, sraby. Tak pojď, kámo, tohle dáš, vole, tohle je tvoje, vole. Ty debile! Já se posru, vole. Počkat, tady ten, 32, vole. 10. Hele, víš co? Zkusíme tady klamný výpad, vole. Ty vole, bych se fakt jako asi posral, vole. Hele, kámo. Je potřeba tady zachránit, nebo pomoct trošku trpaslíkovi. Tak. Co ty, kámo? OK, jdeme na tebe. 6. Pěkný. Dobře, trpaslíku. Ale na toho kašlu, toho dám až na konec. Akorát ty vole, co se tady děje, ty vole, co se tady... To snad ne. 55. Jaký filthy dog, ty vole. Tak, zkusíme to takhle. Ten by mohl Ne, nemohl, ty vole, já se z toho posaru. 8, ty vole, nejsem si jistý. Jak jde potom? OK, hele, zkusíme to takhle. Ty vole, já se posaru! Dobrý. Jeden jedinej, ne, dva. Píči, tak nic, no. Tak hele, ty vole, jedna, vole, ono musí být fakt jedna, ty vole. To bych se, vole, vážně do... Hele, jdeme na to. Tady máš, vole... Žehadlo. Tak, co ty, kámo? Šup. Trp. Dobrý, hele, končíš, kámo. Končíš. Ty vole, on mu fakt jako dá takovouhle... No nic, hele, tak si počkej, kámo. A pojď, vole. Dobrý. This is Urias's work. The prophets preach the nameless whisper. The whole country will sink into chaos. We have to silence this false prophetess. Dobrý, 100 bodíků. Nožíček se srpíčkem.
No vida, ty vás jsem zase na plnejch, ty vole, do prčic. Budem asi muset počkat, já něco zkusím, jo. Uložit, něco zkusím, tak uložit, zpátky, pokračovat a tady tábořit, odpočinout si, jasný. Naše družina je odpočatá, ale pořád prostě zub, ty vole, no nic, jdeme do nýty. Jasný, povstání jehně, cože? Cože jsem co? No, nevadí. Ale... Vysloužilý učitel. Počkat, kovář. Lysandrova laboratoř. Máme nějaký zranění? Máme zranění. Tak, za tři, dobrý. Cože? Hřbitov. Počkat. Moment. Pokecáme s učitelem. Díky, kámo. Tak, uložit. Tak, já vím, že jsem nic neudělal, ale to nevadí. Tak, mimochodem, a do prdele, počkat, na hřbitov, co je na hřbitově? Nějaký zase nějaký vedlejší úkol. Where is that blasted pig? Uncle! I told you it was a bad idea to take it along. Just help us look. Hero tracks. Pig tracks. Frankel crept into this tomb. This is Honorhall's tomb. Honorhall? Wasn't he that mad priest? He practiced necromancy, but I wouldn't say he was mad. Shall we go in? Ty vole. Jo, měl jsi pravdu. Možná, že to, ale vstoupíme dovnitř. The heroes in the legends of old always go crawling around in tombs. To si píš, jako pokud tam můžu něco najít, ty vole, tak jako schutí do toho, půl je hotovo. No, jenže pak ještě zbývá ta druhá půlka, že jo, takže... Co? Co to pi... Já věděl, že to takhle chce neprojde. Moment. Co mám teda... Jdem si pro žezílko, vole! Co to je? Jo, to jsou tady ty vymrda... A, kurva. 11. No tak to je pěkně v prdeli. Počkáme si. Jasně, že si poč... Já jsem idiot, proč já jsem ji nezměnil tu? Čumíš, co, blbečku? Ale tady to si taky počkáme. Dobrá práce, tak, 90, 70, hele, jdeme na tohle. 8, pěkně. A pojď, ty vole. 14, 10 mu schází, ty vole, to... Já jenom doufám, ty vole, že... Počkat, tak, tady. Já jenom doufám, že... Za prvý, že to bude stát za to. Za druhý, že... Co jsem to chtěl říct teďkon, ty vole, teď mi úplně vypadla struna, slina, myšlenka. Jo. Za prvý, že to bude stát za to. A za druhý... Pěkně! Dobrá práce, tak pojďka. Za druhý, že tady nepolezou další, vole, že oni polezou, vole. Počka, co když, vole? Já mám běžet jenom proto... Co když já mám jenom běžet proto žezlo a vrátit se zpátky? To je možná taky cesta. Jo, tady jsem, aha. Ale sejmem tohodle. Protože jestli tam půjdou pořád další a další, ty vole, tak jsem úplně totálně v prdeli. 9, vole, kolik? Jo, ty vole, jsem se lekl, ty vole. 70. Jdeme na něj. To snad ne. Hej, počkat, já to zkusím.
Já to zkusím s tímhle sem. Tak, pojď, kámo. Zkusíme pro žezlo. A pak spa... To říkám, ty vole, to nepůjde, vole. To nepůjde, ty vole. To fakt jako nepůjde, ty vole. Vypadni. No. Tak to jsme v pytli, ty vole. Dobrý, tak, hele, jdeme. Jdeme sem. Zkusíme nějak zmátnout, vole. Jo, co já musím počkat? Trpaslík. OK, tak pojď na něj, vole. Bude mi muset trošku pocuchat, vole, do píči. No, jasný, vole. Tak. OK. Hej, do pr... Jak to, že zase tenhle ten nemá, vole, životy viditelný, vole. To je fakt super, ty vole. Dobrá práce. Já potřebuji tohle sejmout a vyjít do prdele. 14. Ty kráso. Ty vole, moment. Vypadni! Ty kráso, jestli sem nalezou další, ty vole. Tak jsem jaksi v prdeli. To zkusíme takhle, no. Do pytle, vole. Hele, zkusíme. Jasný, zkusíme semhle. A pojď. 20, 55, hovno, vole. Tak, 60, ale... 60, nevadí, to zmákne. Dobrý, 10. Tak. Ty vole, uhni. Ne. Ty vole, docela jako... Tak, dělej, kámo. Aha, teď jsem v pytli. Teď jsem v pořádném průseru. A do prdele. Co tohodle? Ne, jdem na tohodle. Jasný. Jdeme na toho šéfíka jejich, ty vole. Nebo nejspíš to vypadá na jejich šéfíka, vole. 10. Do prdele. No nic, hele, vem to žezlo, vole, kámo. Ještě jeden tah, ty vole, počkat. Tady, 60. 20, 60, ty vole, co takhle? 20, 70, 20, hele, tohodle, jasný. 9. To bys mohl jít, vole, ne? Protože já stejně, tady mi všichni umřou. A já se tam dostanu jedním, ty vole, takže to úplně jedno, vole. Ty padni, blbečku. Tak, super. A nebo... Teď už hodně dlouho... Já to nechci zakřiknout, ale... Hodně dlouho už nikdo nevylez. Pěkně! Ty kráso, dostal hodně dobře. Dostal hodně dobře, ty vole. No tak, vypadni. Dobrý. Tak. Aj. To je super nápad, ty vole, jako já bych strašně rád, vole. Ale nějak jako úplně nemůžu, vole. Víš? Tak to zkusíme takhle. OK, nevadí. 'Šplhaj ven, do prdele. Tak to je pěkně v prdeli. No, tak to jsme v prdeli. To jsme, vole, v prdeli. Ale víš co, vypadni, blbečku. Dobrý. Co tam vymýšlíš? To byl moment. Aha, no, to se mi na mě to zdálo. Kurva, já musím... nevadí. No, nic, no, tak. Ty, já se odsud nedostanu, vole. Oni mi zabarikádovali cestu. Já se dostanu jenom odsud s tím, vole. Ty vole, vypadni. Aha. Tak dík, ty vole. Dobrý. Jenže. No, tak to je pěkně v prdeli. Musíme vypadnout. Musíme, kurva, vypadnout. Ty, jo, tady jde teď. Aha. Aha, já jsem jí.
Ty vole, to není dobrý. Tohle není dobrý. Oni sejmou, vole. Ty vole, mohl bych já... Nemůžu, vole, píči. Tak to je v prdeli. No nic, kámo. Ty, jak já to udělám? Ale co, proč ne, vole? Tak, risk je zisk, vole. Kdo jede teď? Trpaslík. Trpaslík. Ty vole, další. Ty vole, já musím tudy, vole. Vypadni! Aha. No. Možná kdybych řekl uhni, tak to vyzní líp, ale... Ale jdeme zpátky, takže... Vypadni! Ty vole, po druhý! Ne! Do prdele. Hele, musím prostě, hele, já zachráním jenom tohohle toho. Že já tady budu prostě přehazovat, jak to půjde, vole. Počkat, já bych mohl sem, ne, na tohohle, nebo na tohohle. A že zpátky, vole. No, tak to jsem posral, i když on je pěti, takže je to úplně jedno. Ty vole, moment. A sedu na to, vole. Ty vole, on se vyhne po třetí, ty vole, moment, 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 kámo. Ty vole, hej, to není možný. Hej, ty vole. Dobrá práce, kámo. Budeš prostě muset být poslední. Ačkat. Tady. Tak to je super. No, jak to říkal, jak jsem to říkal, ty vole. Plup. To je zmrt skurvenej, vole, do píči. Vypadni, blbečku, seru na tebe, píčo, vole. Budu prostě, nebudu dávat silný, vole, prostě budu... Pojedu, jak to půjde, vole. Aha. Tak jsem v prdeli. 9, dobrý. Toč umíš to, kreténe. Ty vole, Ty vole, tohle vypadá ale na hodně blbě. Hodně blbě to vypadá. Ty vole, to není možný. Jsem na tom tady, to mnohem hůř. No, mě by teďko se hodilo, vole, kdybyste je zabili, ty vole, protože... Ty vole, kam jdeš zase ty, ty vole? OK, tak třeba tenhle ten půjde. No, konečně, vole. Já jdu co nejdál, vole. Já vím, že jich je too many, vole, ale do píči... Potřebuju trošku štěstíčka, ty vole, a trošku statistický přesnosti, vole. Tak to bude prdel, ty vole. To bude fakt jako sranda, ty vole. Musíme prostě odsud vypadnout. Ne, dáme obyčejnou, nebo tady. To budeš čumě, co, blbečku? Novina! To je kokot! No nic, hele, já si dám tady... Astrální lektvar. Kdyby náhodou. Tak. A kdo pak jede teď? Oni vylejzají určitě, vole. Ty ve, kolik ještě má životů, vole? Kurva, to bude dlouhý, to bude dlouhý, ty vole. To bude dlouhý, ty vole. Dobře, konečně se strefil po 18 pokusech, ty kreténe. Nevadí, nevadí. Tyve, když já jednou zabiju, tyve, tak on mi tam lítne druhej, vole. To bych se fakt posral, vole. Já potřebuji jenom vypadnout odsud, vy kreténi vyjebaný, vole. Tak počkat, zkusíme tady kouzlíčko nějaký malý, jasný. Zkusíme malý kouzlíčko. Za 8 bodíčků. To si píš, tady další kouzlíčko půjde, to prdele. Tady pak půjde další kouzlíčko za 8 bodíčku, hele, zkus to. Pěkně! No, a je to. Jak seš na tom, kámo? Ty, jak to, že tam je zase 29, vole, nebo kolik, ty píčo? Ha. Nevadí, ale kámo. Zkusíme, ne, zatím vyčkávej, protože ty vole, tady to nechápu.
Zase vylejzají nějaký, vole, ale tamhle, ať si jde, vole, klidně kokot. Nevím, kde teď. A do prdele. A do prdele. Tak jdem. Hele, kámo. Ty vole, kdybyste chtěl umřít, ty vole. To by mi fakt jako helflo, ty vole. Ty vole, fakt ne, vole. Píči. No nic, hele, počkáme si. Aha, tak si asi nepočkáme, vole. Moment. Ty vole, to není možný, vole. Tak to je super, vole. To je fakt super. Ty vole. No nic, tak si počkáme, no. Třeba se netrefí. Ale už jsme pryč, vole. Už jsme pryč, kreténe. Hejt sem tam, vole. Jak mám jako vypadnout, vole? Vždyť jsem tam? Nebo jako oni tam nesmí stát, vole, nebo co? Do píči? Kreténi vyjebaný. A? Počka, tady to zkusíme. 9 astrálních bodů. Ale budem muset obětovat trpaslíka. Ježíš Maria, ty seš... To si máš prdel, ty vole! No vidím. Beru, vole. Ty vole. No, nevím, jestli to cože? Na tržiště? No jdeme zpátky, vole. Ne. Hej, do... Děláš si prdel, vole. To ne, vole. Hej, do prdele. Já tam nechtěl, kurva. Já se poseru, vole. Počkat. Aha, tak tady je musím zabít, vole. 2, 4, 7. Perfektní, vole, perfektní. Tak to pozabíjej, blbečku. Tak pojďte, kreténi. Tak kolik má? 6? 35, no. No. Počkat. Ale jo, toho dáme. Toho dáme, takhle jenom lehce. Dobře. Já si myslím, že to stejně nedám, vole. Takže je to úplně jedno. Tak, jak jsme na tom? 75, 75. No to je úplně jedno, vole. Tak. Já se poseru, vole. Já se, vole, vážně poseru. Počkat, pojď sem. Tak, 25. Jsi až prdel, ne? A, pojď třeba tohle, vole. Třeba se trefíš. No, třeba taky ne, vole. Tak, co seš? Kdo teď, ty vole? Tak. Tak, zkusíme, nebo ne, zkusíme, musíme tohle, vole. 14. 12, to je málo, to je málo. Co oni tam přiběhli další, vole? Ne, nepřibíhají další, vole. Ha. No, tak to jsem v prdeli, vole. Na ten hřbitov jsem vůbec neměl chodit, vole, do píči. 55. Jak seš na tom, ty vole? No, jsme v prdeli, vole. Ačkat, zkusíme to takhle. A takhle. Ale, musím to risknout na tohle, protože nemám jinou možnost. Nemám jinou možnost. Do prdele. Je jich moc? Jasný, tohle. 15, vole. Tak, pojď. No vida, ty vole, jako na to, že jsem... Oh, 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 oh. No, tak teď už nemám nárok, vole.
teď už nemám nárok, jako 4 zvládnout ty vole s jedním, to si nejsem úplně jistý. Počkat. 35. A jedno, vole, tak pojď, mají z něho naposled a může jako hrdina kámu. Dobře. A to už asi nedám, vole. A říkám, ty vole, tak co jsem měl udělat, vole, do píči. Ale hovno, vole, načíst, vypadni, vole, mrdat, vole, já to nepůjdu, nepojedu tohleto, ty vole, jako kot, vole. Tak, načíst. Tyve, to zase máme hodinu, do píči, no, nevadí. Jdem se teda podívat, počkat. Já jsem měl, hele, mrdám na to, tady, vole, prostě tady na ten hřbitov se možná někdy podívám, ale Lysanderova laboratoř. Si tam třeba něco ještě nenajdu, i když tam už jsem byl, že jo? Jo, aha, takže vůbec ani hovno. Dobrý, v pohodě. Tak, jdem se podívat tam, kam se máme vydat. Hlavní děvulinkou. Protože, jasný, jdeme teda na do Nýtského žaláře. Doufám, že mě tam ty vole, do prdele, vole. Tak jo, no, tak tady bude asi 800 ty vole zase bitev, ty vole, do píči. Ale tak aspoň, nebo uvidíme, jak to bude náročný. Naurime, ty vole. Tak jo. Welcome, newcomers. Leave the horrors of the world behind you. Like Naim's sister, and yet different. Let me test whether you love the truth or the shadows. Which god do you trust? Co? Hele, OK. Necháme jí mluvit. The one true god, the golden god. Then tell me. Is there justice in an unjust world? Ty vole. Something as small as a scale can stand still aboard a rocking ship. Oh, why do we let her talk? How did the nameless one lose his name? Okay. Hele. Nechme jí mluvit, jo? Prostě nechme jí mluvit. When the other gods cast him down, he swallowed his name so they couldn't command him. You serve the glorious one. Therefore you serve us. Stay in readiness and await your assignments. Mm-hmm. What would be expected of us? Join the revolt of the lands. Rise. Trust no one. Cože? Hej, kurva do prdele, tak proč se mi... Co? OK, tak zkusíme na stráž, no. The prophetess trusts you. That's not necessarily true for me, Will. We have to talk to the prophetess again. The prophetess will call you when it's time. OK, tak nemáme, tak počkat. Aha, tak nemám jinou možnost. Dobrý, tak to zkusíme jinak. Já se tady teda podívám, jestli teda na tom... Mimochodem, OK, jdeme projít ještě pár městeček. Protože tady, OK, tady na to seru v tuhle chvíli. Tak. Tady, pokud třeba tady něco bude, jo, protože našel jsem jeden úkol, který teda nemožnej, nebo ne nemožnej, ale složitý to je prase, takže je tady potřeba projít ještě tyhle ty městečka, jestli třeba tady něco se neschovává, aby jsme si byli úplně jistý, že tady nemáme žádný jiný úkol, protože
všechny možné úkoly, které je možné udělat jakýmkoliv způsobem, tak bych rád udělal kvůli bodům. A navíc se chci podívat, proč se Zubaranovi neobnovuje Volemana do píči. To je důležitý vědět, to je důležitý, protože pokud, já nevím, nevím prostě, jestli tam je něco špatně, nebo jestli tam má nějakou něco v inventáři, nebo prostě něco v kapse, co mu zabraňuje obnovovat manu, nebo proč, kvůli čemu. Moment, on má možná... Teď mě napadá, ty vole, jestli on nemá nějakou... Jestli on nemá nějakou například kovovou součást výzbroje. Protože tam jako kovová součást výzbroje občas jako není úplně dobrá. Tak, tady máme... Tady si jenom můžeme zahrát. To je o peníze, že jo? To jsme vlastně nehráli nikdy, že ne? Tak already. I want to play. It's simple. Baal writes a number between 1 and 7 on a piece of paper. Like 2, for instance. Then you guess whether the number is odd or even. How much do you wager? Aha. Tak zkusíme tady, vole. All right. Odd or even? Odd. You take no chances. Very smart. Baal, 2. You lose. If you like games, perhaps you'd be interested in one with more compelling stakes. The risk is high, but so is the profit. If you're interested, don't hesitate to visit us in our villa in Kadrim's Valley. Back already. Let's go. Aha, tak to taky znamenalo úkol, ty vole. Zajímavý. Moment, zpátky, počkat, ne. Počkat, tak jdeme sem. A já si myslím, že něco jsme udělali. Počkat, tady něco jsme udělali, něco. Moment, vole, já jsem idiot, vole, počkat, pardon. Inventář, vole, já tady mám, ty vole, novou zbraň. Kromě teda obouručního meče, což jako není úplně výsadou tohohle toho, což je škoda, protože... škoda. Počkat, jo, moment. Kožený boty. Kožený botky, kámo. Ne. Ty máš stejný. Tyhle by ti. Tak, a tyhle jsou stejný, takže to ti necháme. Ale moment, já tady mám ještě zbraně. Tady. 8 až 18. 5 až 10. To je, ty vole, ohnivá šipka. Mám jenom jednu, ale vole. Nůž. Počkat. Moment. Sada zbraní. Ne, tady to prodávám. Srp. Tak tohle taky prodávám, tohle prodám. Tady to je škoda, tuhle ohnivou šipku tam je k hovnu. Takže, nebo ne k hovnu, ale... Dám tam... Dobrý! Až nebudu mít co střílet, váleční šip, počkat. Můžu dát tu ohnivou šipku? Nemůžu. Škoda, no. Tak, jdem prodat teda tohle a tohle. Tady to... No, to zatím nechám, zbroj. Tohle můžu prodat, předměty, Tak. Zatím nic, ale ty vole... Dobrá, tak. Takže hele, tady. Tak. A nožík, vypadni. A srpek, vypadni. Tak. Tady už nic není, zbroj. Bodky vyhodíme. Jasný, počkat, proč jsem ti nedal ten, vole, klobouk? Si piješ, holka. Perfektní. Tak, 138, super. A ještě něco jsem chtěl. Poslední, co udělám v této epizodě, je tady do trolu a jdem se podívat do té uličky, co tam je zatím. A pak se rozloučíme.
Jak říkám, myslím si, že jsem tam zvládnul, že jsem tady zvládnul zase docela postoupit, i když moment. Let's hope no one blunders into the traps. What is it? We'd like to... OK, tak, tady nemáme, jo počkat, klamný výpad, ne, tak to nepotřebuji, určitě, počkat, co, dvě zbraně, ne. Tady dvě zbraně nepotřebuju, pro tohohle, tyhle klamný výpad asi ne, tam jedu silnej, těžkohoděnce taky ne, tady, silnej úder, ne. Tady asi není nic potřeba, super, takže, hovno vole, tak, pryč, tady teda nic, a... Já budu teda asi řešit mimo záznam, i když ty vole, nevím jestli... Počkat, máme tady? Tady nic, takže se podíváme do chaleba. Tady to vložím, ukončím a myslím si, že pro dnešek dobrý, pro dnešek stačí. Takže, díky mu... Tady, to je ono, to je přesně to, co jsem hledal. Ještě teda vám ukážu tohle. Ale... The gods are angry. I don't believe it. They say the swamps are haunted. I don't believe it. Can you spare a coin? My ferret's sick. A budem stříbrňák. My ferret will be so... I'll tell you something else. I once had a pig. His name was Frinkel. And if you come across Frinkel, don't take him to the cemetery. He really likes to dig. You know. Please, let's leave. Jo, takže neberte ho na hřbitov. Jo, našel jsem ho, vzal jsem ho na hřbitov a všechno se to posralo. Protože ty vole, ty gůly asi ty vole někdy jako... Ale uložíme to. Já si teda tady budu muset promyslet, pojedu, nebo jaký úkol bych mohl jet, protože, jak říkám, tady máme teda trpasličí hrádky, i když, co tady máme, no, možná trpasličí hrádky, hlava vran, tyhle, tohle bych mohl zkusit už, ty vole, no, uvidíme, ale to až příště. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody, servus.